Motocykly, vozidla s dvěma nápravami. Dívali jste se na to? Do dvojky jsou vozidla s dvěma nápravami. Rozumím, čau. Tak Ondru tam pošli, poraď. Máme statickou ukázku vyspívací prostředku, kde se do něj přijedou hasiči, tam to auto, co stojí, tak náhle splane. Tak máme tady skákací hrad, drobné obtěžky, drobuje být velký hrad. Přímo tady k tomu stroji, třeba jak je starý a jak se s tím vidíte, ale vaše rozhodnutí. Tak jsou tam tři maníci. Pod křivo. Spotřebu má 880 litrů paliva na hodinu, to je průměrná spotřeba. Českou televizou, že tam je to tajemné audio.